tohle, počkej. Jo, počkej. Kawasaki, tady to je obstarý, jo. Kawasaki 600, počkej, ne, 600 pade. Jo, jedeme teď 0, jo, ale... Jo, ty vole, no. Zpátečku, vole. Hlím to! Rozjíždíme se k těm, co nejde. Dobrý, teď to pálíme. Dobrý, jdem. Kolik tady máme, vole, pane mistře? Máme tam. Já to nevidím. Pozor na ten perník, 25, vole, perník vidím, vole. Klopíme. Kurva, tady vylítáváme jsou tam, normálně. Pozor, ať tě nevidím ty mladý, vole, no tak. Ještě tohle. Ty tam? Ne, nevidím ho. Tak hoď tam. Tady naše známá cesta. A je pro jednu. Co to pětí? Jsi ho prav? Tě ujedu. Tě ujedu. Dělej, vole. Bude moc dlouhý tamhle to video, vole. To je jedno. Hej, máme pětí, nebo máš pětek, vole? Jo, to nemám, jo, mám ho tam. Co jsme to chtěli? Hrábě a... Jaký hrábě, vole? Jo. Co? Jsem to zapotové. Nebo to, no. Ale ti prkno. Tady to. On to vyčistíme. To je nějakou šulu, co tam dáme na to. No. Čekejte chvíli. A můžeme jet, hoď tam zpátečku jeden, vole. Bacha rybník, vole. Ty vole, to mám začít takhle. Tak to oběť. Toč ty krávo. A teď mě dobrý střelby. Máme nějaké smažky. Ofén, dělej bém. Když to vezmeme? Pro mě, já nevím, to je úplně jedno chvíli. Pro mě jeď. Jsme to? Jo, jsme tu. Tam nezajdeš to, víš, jo. Takže my se sami loučíme, nazdar.